výbor rozhoduje fondy, oni jedni nastupují jako cigáně, a to mu to neví. Když jsme byli na svatbě, naraz tam trli cigáni a tu udělali tam takový údej bugr, že nevěděli, co je, co se děje. Dobrýl hodňanky, prezidenty na cigánky, dnes tady jsou ty cigáni, starý cigáni, plus to má. Předně sají musíme ho mluvit, protože nedopatrením se stalo toho dneska, že to tak počítače a ta technika registrujeme. Jak jsme to diktovali do počítačů, tak je tam uvěděl a rozhodoval hodá. A to šlo už potom do rozhlasu a na plakát a tak dál. A my nerad já to vedu plakáty a to nějaký je boj. A je tam rozhodoval hodá, není, máme vůbec tu je. A já to je to s tím, že to je bez pardon a my se vám nevím, že pre českým a to je, že teda jsme to tam upomněli, ale jinak po tom nahlášení tady dva ostatní lidi už jsme to dodali, že tam bude aj rozhodoval hodá. Príče sa to.